Vítám vás u dalšího dílu podcastu Studia. Dnes tu mám lektora filmu Lukáše Prokopa. Dobrý den. Ahoj. Vy se tedy primárně věnujete práci s kamerou a foťákem. Jak jste se dostal za kameru? Jo, můžeme když tak si tykat? Klidně jsem pro. Výborně, tak ještě jednou. Lukáš. Daniel. Super. K práci s foťákem nebo s kamerou, tak to začalo někde už v 15 letech. Já když jsem byl v 15 letech, tak strašně frčel YouTube, Minecraftový videa. Víceméně mě k tomu dostal kamarád, že chceme jako velký YouTubeový hvězdy, což se samozřejmě nestalo. A je to dobře teda určitě. Ale já jsem jakoby potom začal nějak vnímat tu kameru trošku, že to existuje, tu fotografii, tak jsem si koupil 17. první foťák. Malou sonku prostě bezrcadlovou, superový krok. A začal jsem fotit všechno možný. 3 roky jsem dělal prostě amatéřinu, po 3 letech mě skončil vlastně gimbal potom už. Dostal jsem se na výšku kamerovou, ale dostal jsem možnost dělat v reklamce. Tak jsem do toho prostě z fleku šel, řekl jsem si, že nemám víc něco ztratit. Zkusil jsem to od té doby skoro 4 roky už, jakoby nějakým stylem jsem, nechci říkat profesionál, a jsem v oboru. Jo. Takže to je ta agentura, kde vytváříte obsah a spravuješ sociální sítě. Ano. Na to jsem se chtěl taky zeptat, jako co to obnáší, tato práce, nebo co si pod tím má divák představit. OK, správa sociálních sítí. Je to strašně takový rozsáhlejší z důvodu, že ta správa není jenom o tom, že se staráte, aby tam něco vyšlo. Na Instagramu třeba se i řeší hodně to, jak bude vypadat ten feed třeba v celku. Barvy, potom produkty, jestli tam chcete mít lidi na těch fotkách a tak. Vytváří se teda kompletně nějaká strategie, potom musí se vytvořit ten obsah, ty fotky, takže se musí nafotit. Potom samozřejmě přijde postprodukce, pak plánování těch příspěvků a psaní hlavně nějakého popisku k tomu, který taky není úplně jako samozřejmě nejlehčí. A nakonec úplně je tam ještě community management, to znamená, že tam je potřeba udržovat kontakt s těmi, co sledují ty sociální sítě. Tím se vlastně propojou nějak víc ty lidi s tou značkou, protože vědí, že ta značka jim nějakým stylem předává informace, plus když se zeptají, tak vědí, že dostanou zpětnou, o to víc to mají potom rádi, jakoby. Je to takový ličtější. A kolik třeba takových příspěvků jako se musí? Je to čistě na tom, jak se to dohodne s klientem, s tím, že jaký je taky třeba rozpočet. A řekněme, že za měsíc ideálka 8 postů, s tím, že se dají 2 týdny. Snaží se tam jako dodržovat nějaký čas aspoň. A ideálně den, protože potom ty lidi si udělají jakoby návyk, že vědí, že dnes to vyjde, dnes se půjdu podívat. Jasně, rozkliknou Instagram a vidí nový příspěvek. Jsem se dočetl, že rozšiřuješ vlastní tvorbu. Jakým směrem se takhle jako věnuješ? Jakože já teďka prostě bohužel nemám moc času na to udělat si vlastní autorskou tvorbu. Z jedné úplně upřímné věci, já jsem strašný prokrastinátor, jsem hodně línej člověk, ale snažím se do toho prostě nějakým stylem dokopat. Co se týče rozšiřování své tvorby, tak teďka mám 2 filmy ve šuplíku krátký, ale jak dělám reklamy, tak to jsou spíš jakoby spoty, dejme tomu, s tím, že mám jeden takovej, co rád fotím na analogovou fotku, tak mám spot o tom, jakoby, jak je důležitý zachytit moment, což když to vyjde, tak bych mohl příští rok konečně natočit a když se k tomu dokopu. A potom rozšiřuju svou tvorbu hlavně třeba ve fotografii, kde jsem začal fotit na analog z jediného důvodu, že mě přišlo takový divný být, jako říkají mi všichni fotograf, a neznat aspoň základy nějaký z té práce s tím. A tam mám svoji tvorbu v tom, že ono je to spíš jako možná i koníček, chodím prostě po Praze, lovím starý americký auta, který najdu, a fotím je na starý foťák, jak si myslím, že to má být správně. S tím, že z toho bych si potom chtěl někdy udělat výstavu. A pak mám ještě takový jeden autorský projekt, a vždycky, když založím nový kinofilm nebo svitek barevnej, vyfotím někde pivo a z toho chci potom mít jednu velkou pivní koláž, s tím, protože říkám, že pivo na tom svitku, na tom analogovém prostě materiálu vypadá mnohem líp než na digitálu. Takže ne, pivo a starý Ameriky. Přesně tak. Dokonalý chlapský záležitosti. Jo. taky seš jeden ze zakladatelů Vintage Lens Rental. Yes. Což je půjčovna starých objektivů. Na toto téma jsi měl i workshop. Ano. A mě by zajímalo, jak ses k tomu dostal a o co se jedná. Jo, tak to zase v podstatě musíme jít úplně na začátek. Když jsem si koupil svůj první foťák,
tak obecně ta technika je drahá. A jako student, nebo i jako prostě dítě, co chodí ještě na gimbal, nemám jako moc velký finanční možnosti, takže objektiv za 10-15 tisíc a vejš nedává moc smysl, jo. Ale starý objektiv se dá koupit třeba za tisícovku. A to už jsou jako reální peníze pro člověka, který nemá velký příjem a chce s tím začít. Tak jsem to takhle udělal, před těmi 6-7 lety jsem si koupil minul tu 50mm f1.7. To skičko jsem strašně zbožňoval, 2 roky jsem ho nesundal z toho foťáku prakticky. Naučil jsem se s tím krásně ovládání clony, jak to funguje, ostření jsem, měl jsem všechno jakoby ve své režii a hlavně jsem taky přešel okamžitě na manuální nastavení foťáku. Takže to mělo strašné výhody pro mě. No a později k té myšlence jsem se dostal tím stylem, že jsem začal sbírat ty skla víc a víc, udělal jsem si třeba 2 sety a pak už mě napadlo, už jich mám trošku víc. Možná by bylo fajn udělat z toho takový projekt, že bychom to mohli půjčovat lidem, kteří se na to nemusí úplně jako šáhnout, protože na to furt nemají nějakým stylem finanční prostředky nebo nevědí, jak s tím vůbec začít a mohli by se takhle zkusit nějaký skla a pak si případně jít koupit vlastní. S tím, že ta myšlenka tam je, nechceme na tom šíleně profitovat, ale spíš jako rozšířit to povědomí o těch starých sklech, že jsou taky skvělí a nepatří prostě do šrotu. Furt patří na ty foťáky. Dávají charakteristický obraz a pomáhá to zase jako tu tvorbu nějakého člověka možnost posunout jinam, anebo jako používat jako vlastně jeho podpis. Takovej ne úplně na oko vidět. Říkal jsi, že to je jako složitější na získání? Jako, jo, takhle. Dneska už jakoby ty skla docela zažívají boom velký ve světě. A začíná to být složitější z toho, že jsou prostě starý, už se nevyrábějí. Že se ten objektiv zničí, tak v podstatě je o kus míň na světě. Do jistý míry, záleží, jak je zničený samozřejmě. A v Česku třeba je složitější se dostat k některým značkám těch objektivů. Třeba když to tak řeknu jednoduše, Carl Zeiss objektivy, to není problém tady sehnat. Ale kdybych chtěl japonský Minolty, tak v Česku jako jsou prakticky jako nulový možnosti to najít. A je to potřeba importovat třeba ze zahraničí, právě z Japonska. Takže se musí ideálně přes eBay. A tomu, že to není úplně nejjednodušší pro člověka, co to nikdy nedělal. A je tam nějaký jakoby riziko toho, že ten objektiv přijde a nebude ve stavu, jaký kupec jakoby uváděl. Takže to je asi jako takové to obtížnější. A pak ještě si dělat nějaký výzkum o tom, jaký skla za to stojí, který ne, a jestli ta cena správná, jako za kterou to kupuje, a tak různě. To téma jako hodně obsáhlý. Takže vlastně rozumný zprostředkovatel. Tak. Jasně. Třeba když se řekne starý objektiv, tak bych si představil něco na starém foťáku, který ještě funguje na film, což předpokládám, že tohle teda není. Jakoby, dejme tomu, že starý objektiv je určitě tohleto. I z první světové války objektivy, design a všechno tohleto, tak je určitě super starý objektiv, to strašně zajímavý na kresbu, dělá to věci, co normální skla už nedělají nový. Ale starý objektiv bych ještě klidně řekl 90ky, první automatický objektivy. Třeba Minolta má strašně pěknou 35ku, super speedovou. A to bych ještě jako taky do toho dal, ale třeba, nevím, dejme tomu 2005 vejš, už je to takový fakt, jako začíná to být klinicky čistý docela, ty drahý skla. Jo, takže prostě udělat ten podpis, jak jsi říkal. No ano. Jo, pak bych se chtěl zeptat na takovou jako všední otázku, jak jsi se dostal k Ambrosiádě? Jo, tak to jsem se dostal přes Lukáše Roubíčka. Myslím, že jednou nějak odpoledne mi napsal, jestli bych se nechtěl udělat lektora filmu, to je na Ambrosiádě, a já jsem říkal, co to obnáší? On, no budeš učit dětská film, říkám, OK. Víš, že nejsem jako moc filmař, jo? Že dělám komerci a tak různě. Jo, to nevadí, ale říkám, a tak víš co, proč ne, pojďme to zkusit, bude zábava. Já se něco naučím, děcka se třeba ode mě něco naučí a všichni o tom něco jako získáme. Takže třeba kolikátým rokem jsi? Poprvý úplně. Poprvý? Úplně poprvé. A ještě bych se teda chtěl zeptat na poslední otázku, a to, co váš film ateliéru, co máme očekávat? Jo, tak příběhově to bude takový jednoduchý téma, školní prostředí, dítě, který vlastně nemá moc štěstí tam, plus nějaký ještě šikanátoři, který to znepříjemňujou. Nechci říkat asi víc, jak to tam skončí, protože jsme tam dali trošku retrospektivu do toho příběhu, jsme to trošku ozvláštnili. Já jsem dítě naučil, že příběh se nemusí vyprávět jenom od A do Z, ale může se tam i skákat. Plus ještě právě točíme to na ty starý skla, aby jsme tomu zase trochu něco přidali.
a momentálně jsme ještě trošičku pozadu a dneska to všechno budeme dohánět. Takže si myslím, že jsme docela v pohodě. Tak děkuji za podcast. Taky. Bylo příjemný popovídání s tebou. Taky díky. Krásný den přeju. Taky přeju krásný den.